Kdy si půjčit a kdy nepůjčit? Vždy je třeba rozlišovat životní situace, ve kterých se žadatel o půjčku nachází. Musíte si tedy dobře rozmyslet, proč si chcete peníze půjčit. Měli byste si půjčovat pouze na to, bez čeho se neobejdete. Například na bydlení, opravy rozbitých domácích spotřebičů nebo koupy nových. Představím vám takové malé patero, 5 rad, jak se vyhnout špatné půjčce. Za prvé, nikdy si neberte půjčku na věci, které nepotřebujete, například dovolená u moře nebo nový trendy mobilní telefon nejsou věci nezbytné k životu a člověk se bez nich dokáže bez nějaké větší újmy obejít. O hazardu, alkoholu a cigaretách ani nemluvím. Za druhé, půjčujte si jen na věci, které skutečně k životu nezbytně potřebujete. Například na opravu domácích spotřebičů, třeba pračky nebo ledničky. Když opravit nejdou, půjčte si na nové. Za třetí, rozhodně nikdy nesplácejte své dluhy tím, že si znovu půjčíte. Vytloukat klín klínem se nevyplácí, spirála zadlužování se roztáčí a dluhová past se blíží. Za čtvrté, nikdy si také neberte půjčku v takové výši, kterou byste pak nemohli splatit. Podívejte se na měsíční splátku, s ní byste v rámci domácího rozpočtu měli vždy počítat. Za páté, pokud si žádáte o půjčku, měli byste mít vždy jasnou představu o tom, na co peníze z půjčky použijete a této představy se držet. Hlavní pravidlo zní, je třeba si půjčovat zodpovědně. Pokud už si vezmete půjčku, měli byste přesně vědět, že je to na nezbytnou věc a že jste schopni svůj závazek vždy splatit.